Tak schválně, máme tady zprávu o tom, že sedm autobusů plných ruských vojáků, který trpí akutní radiačním onemocněním nebo syndromem, a tak bylo převezeno z do Běloruska z Černobylské oblasti, protože si tam vykopali, vykopali zákopy v Červeném lese a byli teda tímhle tím způsobem ozářený. A my tady máme takovýhle krásný screenshot od státního úřadu pro jadernou bezpečnost, jak se tam ruští vojáci chovali, nevíme, ale po 36 letech od havárie tam těžko mohli provádět cokoliv, co by způsobilo akutní nemoc s ozáření desítkám lidí. To považujeme za nesmysl. Jo, takže tady máte, tady máte odpověď uživatelům. Drábová dana. je teda úřad to, ale dobře, hele, zkusíme. Zkusíme teda si tady zaspekulovat, jo, jako co, co, o co tam jde a tak dále. Já bych zase jenom řekl, v žádném případě nejsem v žádném případě nejsem vzdělaný ohledně radiace d, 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 do nějakých obrhuných věcí nebo tak. Mám porozumění, takže jsem poslouchal odborníky o radiaci. Jo, prostě různým způsobem. A mám, mám, doma dozimetr, hraju si s dozimetrem velice často a jsem prostě, jsem prostě magor do toho. To já vám jenom řeknu v podstatě, co já vím a vy si z toho jako vyvočte něco. Jo, to je prostě, co se, co se snažím říct, nejsem odborník, já jenom prostě mám nějaký pochopení radiace. Dobře, takže si vysvětlíme několik věcí. První věc je, jak blbý musíte být, abyste tohle to udělali hodně. Hodně. V první řadě, co je to červený les? Červený les, jo? červený les je krásná oblast. Červený les je totiž o tom, že tady máte, tady uh, tohle je černobyl uh, potřebujeme najít přímo, přímo, naší krásnou, přímo naší krásnou elektrárnu. Uh, to je lepší fakt na Google. A uh, já vám to hned ukážu, najdeme tam krásně naší elektrárnu, uh, což je V.I. Lenin. V.I. Lenin. Uh, černobyl. Černobyl. Najdeme ji krásně, schválně si toto. Jo, tady ji máme. Tak, tady máte, tady máte tu elektrárnu. Když došlo k, tý, k tomu požáru toho jádra, tak následně množství radioaktivního materiálu bylo neseno po větru. Jo. A bylo neseno po větru sem třeba. Tady hodně velké množství radioaktivního materiálu spadalo do této oblasti. Jo. A říkalo se tomu právě červený nebo rudý les. Kvůli tomu, že když tam spadal ten radioaktivní materiál, tak ten radioaktivní materiál ten les v podstatě zabil. A to znamená, že najednou ty, ty, uh, ty lístky těch stromečků se proměnily prostě do červené, jak kdyby byl podzim, a začaly padat. Takže to znamená, že se tomu říká červený les, protože tam prostě začalo padat to listí. No, to, co se muselo udělat, když potom jako docházelo k tomu, to, co se oni rozhodli udělat, když, když, dělali tu likvidaci, tak se rozhodli, že ideální způsob, jak se tady tohoto toho radioaktivního lesa, jak ho nějakým způsobem pokořit, protože byl problém s tím, že kdyby, kdyby ten radioaktivní les chytl, třeba že byste měli nějaký požár, jo, tak by to prostě tak by to začalo hořet a ten radioaktivní materiál by mohl být zvednutý, zvednutej v popelu a roznesený dál. Takže se rozhodli, že ten les v podstatě vykácej a následně zakopou ty stromy do té země. Takže vlastně obrátějí celou tu půdu, obrátějí celou tu půdu a nějakým způsobem to takhle jako tom, ne, ne, že by to udělal pro všechno, ale prostě částečně se takhle snažili obrátit tu, obrátit půdu a následně tam vyrostly další stromečky, takže to už ne, už to není červený les, už nevypadá červeně a tak dále. Jo, už prostě vypadá, vypadá jako les, vypadá jako veselý les. No, jak si můžete všimnout, jo, není ne, ne byste si, že to má být nějaký super zvláštní, zvláštní, lesík. Jo, prostě vypadá to jako les. Takže tady jde o to, že v podstatě tady, tenhle, ten tady tohleto místo, za normálních okolností, já vám to ukážu takhle, když jsme jeli, když jsme jeli uh, do toho, do Černobylu, tak tohle bylo asi, já bych řekl, tohle bylo a kousek od té vesnice, která se jmenuje Černobyl. Jo? Takže tohle je úroveň, úroveň radiace, můžete si všimnout. A můj dozimetr v pražském bytě ukazuje zhruba dvojnásobek. Jo? Takže zhruba dvojnásobek radiace. Jo? Mám, mám, tady prostě v bytě v Praze, než na cestě do Černobylu do vesnice. Takže důležitý je brát v potaz, že většinou, kde vy tam jste, tak ve skutečnosti to vykazuje menší množství radiace, protože radioaktivní materiál prostě běžně je ve fosilních palivech, to znamená, že když vy jste ve městě, tak máte prostě určitý množství radioaktivního materiálu kolem sebe. A to znamená zároveň ve starých cihlách je radioaktivní materiál, v různých místech je prostě radioaktivní materiál a to znamená, že prostě váš dozimetr ve městě většinou ukazuje víc jako než když jste, když jste, mimo města. No a jelikož Černobyl, ta zóna sama o sobě je celkem, celkem jako izolovaná, to znamená, že tam v podstatě na průměr je tam menší množství radiace než jinde. Jo? Problém je s tím, že vy můžete chodit na různý místa, máme, příklad, no, tady máme krásný příklad, tady je nějaký místo, kde to je, jak přistávaly ty helikoptéry, tak tady na tomhle místě prostě vidíte, že je tam najednou 30 krát víc, než kolik mám tady, tady v mém bytě. No, můžete krásně vidět, že tady, tady je teda větší množství radiace. Jo. A když, když projíždíte, teďka zkusím rychle najít, zkusím rychle najít projíždění uh, tím lesem, což bude docela složitý teďka, měl jsem si to připravit, a když projíždíte tím červeným lesem, tak v podstatě veškerý dozimetry prostě pípaj, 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 protože jakmile jste v tom, jakmile jste v tom uh, červeným červeném lese, tak je tam docela dost, docela dost právě radiace. To znamená, že tam, tam budete mít jenom na té silnici, jak jsem ukazoval tady tuhle silnici, jo, tak tady bude tak třeba 9. Jo, takže když jsem vám ukazoval, když jsem vám ukazoval to, že na tom místě, kde přistávali ty helikoptéry a nesli tam ten popel a různý prostě ty blbosti, jakože toho, tak tam bylo, tak tam bylo 6 nanosievertů, eh, nanosíver tu, eh, Mikrosívrt, tu je tam to, jasně. A mikrosievertů, tak teďka, tak teďka tady, když, jsme jeli po té cestě, tak to ukazovalo třeba, třeba nějakých prostě docela, docela, silných, jako devět, jo, šlo to klidně k desíti. Jo? A zároveň, zároveň, když prostě jsme byli přímo u té, když jsme byli přímo u elektrárny, když jsme byli přímo u elektrárny, tak to tady, tady je takový ten pomníček krásný. Očka, nevám to ukážu. Tady je takovýhle krásný pomníček tady u tohohle pomníčku, tady u pomníčku to ukazovalo zhruba 10, jo? A potom tam vidíte, že vojáci si stojí prostě, tady sedějí v pohodě bez problémů hodiny a nás tady odháněli, protože prostě jsme neměli být v takovém místě velký radiace. Takže prostě jednoduše řečeno, ano, tady je docela vysoká radiace. I když jedete tady po této cestě, tak tady narážíte na docela velké množství radiace. Když půjdete dovnitř do toho lesa, překvapivě tam bude ještě větší množství radiace. Jo, takže tam bude třeba, tam může být jako uh, ještě tak klidně třikrát, čtyřikrát víc, než prostě, než kolik budete mít na té silnici, jo, a kolikrát víc, než ty, ty vojáci mají tady, když prostě sedějí docela blízko už té elektrárny. Jo, takže, a teďka je ta důležitá věc. Když začnete ovšem kopat do země, že byste tam chtěli udělat zákopy, což si nejsem úplně jistý, proč, jo, a to je ta největší jako věc, protože, jako, jako Ukrajinci budou útočit z, týhle, z tohoto směru, z lesů, jakože, nebo to, jakože zákopy, proč? Jako, jestli chcete někam, tak ta silnice, která dává smysl, je tahle ta silnice, což není ta silnice toho červeného lesa. Jestli byste chtěli někde udělat, jako pořádně se zakopat, tak není důvod se pořádně zakopávat tady, proč se nezakopat u Pripyatu, jakože, nebo kolem Pripyatu dál, nebo prostě není to takový problém, nebo tak, jakože každý, každý normálně kompetentní člověk by řekl, nebudeme se zakopávat v rudém lese, zakopeme se všude jinde, než v rudém lese. No, nebo prostě v červeném lese. Takže to je první věc, která mi přijde divná, jo, protože skutečně jako není žádný pořádný důvod, není tam, tak, není, tam jako strategický důvod, jo, i, když, i když byste chtěli bránit prostě tu elektrárnu před případným útokem, nebo tak, tak prostě fakt to je tak to je blbý místo, kde být. A navíc pravděpodobně byste jako mohli vědět o té radiaci, aspoň někdo, když jdete prostě do, do místa něčeho takového, tak byste si mohli vzít dozimetr. Jo, jakože mohli byste si vzít do, dozimetr, anebo možnost číslo dva, jo, tady máte jadernou elektrárnu, která má dozimetry. Jo, a má dozimetry, a vy byste si mohli vzít opět dozimetr úplně v pohodě, jako nějaký, nějakým způsobem. Takže jako to ani není tak, že by, že to bylo, že by bylo jako, jak, kde by ta armáda vzala do dozimetr, když prostě jsem na nějakým když prostě jsem na nějakém místě, kde je zvýšená radiace, asi bych si o ní řekl prostě minimálně v té elektrárně a zjistil bych, kde bych měl být. Nebo možnost číslo dva, pak samozřejmě, že existují tyhle, ty, ty dozimetry filmový, který teda pravda by se museli vyvolat, existují i ty, které se jako nemusí vyvolávat, což je v podstatě, že vy máte kartičku, která, která absorbovává radiace a potom se jenom zjistí, jestli jste náhodou neabsorbovali velké množství radiace. Což je teda pravda, že. Uh, Černobyl má tyhle ty kartičky, akrát nevím, jestli by se to vyvolávání těch kartiček by bylo složitější. Ale zase, filmový dozimetr v tomhle případě by byl pravděpodobně k ničemu, teoreticky by se dal, teoreticky by se dal použít na tohleto, ale nejlehčí by bylo prostě vzít dozimetr. Jako, co já vím, tak i normálně ruská armáda by měla mít dozimetry na, na nějakém vybavení. Já mám pocit, že tanky mají dozimetry. Já prostě, že prostě modern, jako aspoň tank ze z nějakých 80. let by měl nejst dozimetr. To je, ty tanky jsou vybavený pro uh, nukleární, biologickou a chemickou válku, jako té 72 jsou, Třeba, to znamená, že by měl mít dozimetr. Jo, tak prostě ty věci by tam měly být, takže ne, pořádně nechápu, jak by se tam mohli teda jako dostat bez těch dozimetrů, jo. je to fakt jako, až jako na stupidní úrovni, fakt tady musí dojít k ohromnému selhání něčeho, aby se tam vůbec dostali. A následně teda, ano, kdyby překopali, kdyby překopali ten terén a narazili by tam na nějaký jo, echt, prostě dobrý spát, jo, to znamená, že jo, echt, dobrý spát, do kterého by si tam vlehli a prostě dlouhodobě by tam byli, protože důležitý je taky říct to, že skutečně, jo, tady u tý, tady, tady, je, když parkují auta tady, jo, když jsme zaparkovali tady, tak tady byly dva, dva Jo, dva mikrosieverty radiace. Když jsme stáli u toho pomníku, tak to bylo 10 mikrosievertů. Jo, takže všimněte, tady tahle ta vzdálenost byl rozdíl jako docela pětinásobnej. Jo, a tady seděli vojáci a vykuřovali si tam. Jo, takže jako, co tím chci říct je, že tady se běžně pohybuje personál stále. Jo, tady makají lidi a tak dále. Jo, takže my jsme byli ještě v prostředí, který prostě jakože těch 10, 10 je braný sice jako nebezpečná radiace, ale není to tak, že by vás to zabilo a že byste museli autobusem jet, uh, jet s, s, tím, že prostě jste, uh, že jste to, že jste ozářený jo, někam. Jo, samozřejmě tady se často lidi mění, aby právě nedostali ty velké dávky, jo, ale jako prostě stejně, stejně ta představa toho, že by nějakým způsobem fakt jako přehrabali hlínu tak, že by dokázali tam najít radiaci, která je mnohonásobně větší, jo, než by než je vyloženě při, u toho reaktoru kousek od něj, což samozřejmě teď když je tam ten nový sarkofág, tak je ta radiace nižší, já jsem tam byl ještě, když tam nebyl ten druhý sarkofág. Ale že, že by prostě dokázali se prokopat nějakým takovým způsobem k tomu, a pak tam bylo pět týdnů v tom, já si fakt nejsem jistý, jestli by měli akutní jako nemoc o záření. Jo, to je jako, že já fakt jako nevá, neznám, ty, neznám ty úrovně, nedokážu si představit, jaká by tam mohla být radiace, jo, takže nemám ty informace, ale nebo to, že by tam fakt jako musel dojít k ohromnému selhání, k ohromnému selhání všeho, což není úplně mimo, ale jakože prostě pravděpodobně ty technici by je varovali přes, před tímhle tím, jakože si tohle by to a ty důstojníci by nějaký se poslechli a dali by je někam jinam, jo. Jako z mýho hlediska, z mýho hlediska mě to přijde, že to je prostě taková věc, která se spíš roznáší po, po Ukrajině jako tím, že koukejte, jak jsou ruští vojáci blbí. Jo, že, že mi přijde, že to není úplně... Zase, jo, kdybyste vzali, kdybyste tam rozdělali oheň a z toho zdrava, co tam je, mohli byste se nadýchat určitýho množství radioaktivního materiálu, ten radioaktivní materiál, když se to vám dostane do těla, tak je to horší a tak dále. Jo, ale stejně jakože že fakt jako tady, tady žije běžně prostě hromada lidí, kteří jsou tam vystavovaný velkým množství radiace a je to jakože relativně v pohodě a tady v podstatě tohleto, jo přesně, jako zdroj máme, tvrdí se to na Twitteru, jo, tvrdí se to na Twitteru. A jak, a, jako hlavně, hlavně i říkám, nezdá se mi, že je tam jakákoli hodnota navíc, aby se zakopávali v tom lese. Že to ani není o tom, že by, že by to dávalo jako smysl je tam zakopávat. Jako proč je nezakopat kdekoliv jinde, například na těch cestách do toho. Jo, protože máte prostě vytvořený, vytvořenou dobrou tu zónu, tady prostě obranu zónu a tak dále. Proč do toho jediného místa, kde to ani pořádně nedává smysl? Mně to prostě nezní jako pravděpodobný. Mně to prostě ve skutečnosti nezní jako pravděpodobný. Dá se toho dosáhnout, můžeme prostě vytvořit scénář, ve kterém se to mohlo stát? Mně se to nezdá. Mně se to fakt nezdá.